Do otrokovických základních škol nastoupilo přes 150 prvňáčků. Na Žlutavské louce vystavovali výtvarníci ze spolku Rozumění. A mezinárodní turnaj v házené žen vyhrála Plzeň. Domácí hráčky byly druhé. Dobrý den, máme pro vás připraveny aktuální zprávy z Otrokovic a nejbližšího okolí. A nemůžeme začít jinak než ve školních třídách. 3. září dětem definitivně skončily prázdniny a začal další školní rok. A to znamenalo, že se poprvé do školních lavic posadili i noví žáci. My jsme se podívali hned do 3 základních škol v Otrokovicích, jak se s novým prostředím čerství školáci vyrovnali a co pro ně učitelé i vedení přichystali. V letošním školním roce máme 3 první třídy. Věřím, že všichni prvňáci se k nám těšili, že je neodradilo ani to, že pokrokově už 4. rokem v naší škole nepoužíváme mobily ani o přestávkách a v průběhu vyučování jenom podle pokynu vyučujících. Věřím, že se to rodičům nakonec bude pozdávat, stejně jako si zvykli žáci. Má to co si do sebe. Naučili jsme se ve škole spolu líp komunikovat, naučili jsme se ve škole spolu víc povídat a věřím, že k tomu přispívá nejenom toto, ale i meziročníková spolupráce, kterou máme nastolenou, takže letos prvňáčky přivítali 7. kteří budou jejich patrony po další 3 roky. Ta spolupráce funguje poměrně dobře, vždycky samozřejmě to hodně ovlivní třídní učitel, ale žáci si zvyknou, že si spolu čtou, že spolu tvoří ve výtvarce, že si občas pomůžou v tělocviku nebo spolu vyrazí někam na výlet či na exkurzi. Letos chystáme i řadu akcí. Tradičně první akce, na kterou rodiče zveme, a nejenom rodiče, ale i širokou veřejnost, protože jsme si nasadili jakousi laťku, kterou už nelze podlézt. To je náš advent, který bude zase na školním hřišti s rozsvěcením vánočního stromu. Bude to v úterý 4. prosince, takže srdečně zveme. No a potom v květnu, pokud to klapne, tak 16. chystáme tradiční akademii. No a úplná čerstvá novinka, dostali jsme důvěru a jako škola, která má i obrovskou sportovní tradici a protože jsme organizačně zdatní, tak budeme v březnu, konkrétně ve čtvrtek 21. a v pátek 22. pořádat celorepublikové mistrovství České republiky ve florbalu pod záštitou ministerstva školství ve spolupráci s klubem Panthers Otrokovice. Využijeme obě dvě haly, měl by se konat přímý přenos do České televize, takže si myslím, že to bude veliká bomba akce. V letošním školním roce jsme zahájili školní rok se 2 prvními třídami, v každé první třídě 23 žáků, což si myslím, že je pro výuku prvňáčku takové optimální, takže si to trošku pochvalujem. Současně už v jedné první třídě máme i asistenta pedagoga, protože máme nějaké žáky se speciálními vzdělávacími potřebami. Pro žáky je připravený tento týden samozřejmě taková rozjížděcí program, i když mají už ve čtvrtek a v pátek každá třída má, my to nazýváme stmelovák, takže nějaký stmelovací poznávací akce s třídním učitelem a se školní psycholožkou. Na závěr se potkají i rodiče, takže se udělá závěrečný takový táborák, aby vlastně jsme nastolili nějaký společný program vzájemného vypomáhání a aby nám to všechno dohromady fungovalo. Jinak nás samozřejmě čeká pestrý školní rok, protože v letošním školním roce naše škola slaví 30. výročí otevření nové školní budovy, takže to bude plno akcí. Jako první bych uvedla 25. září školní akademii, kde samozřejmě se i noví prvňáčci zúčastní minimálně básničkou, písničkou, takže určitě se přijďte podívat a jinak jsme připraveni. V letošním 44. trávnickém školním roce jsme se trošku snažili soustředit na historii naší země, protože si budeme připomínat samozřejmě to kulaté sté výročí založení Československého státu, no a zakomponovali jsme to do celoročního celoškolního projektu, tak jak vždycky, takže už máme
připraveno spoustu aktivit v projektu, kterému jsme začali říkat Hledejme své kořeny, poznávejme sami sebe. Škola samozřejmě je známá jako pilotní škola matematiky Hejného, takže letos se nám přehoupne matematika podle profesora Hejného už na druhý stupeň a jsme moc vědaví, jak se dětskám s touto matematikou bude dařit. No a samozřejmě ekologie, to je taky naše nosné téma, no a myslím si, že nám do toho zapadá taky to, jak už během prázdnin jsme spolupracovali s technickými službami při úpravě předprostoru před školou, který nás nově čekal na začátku školního roku. Když tady budou mít pěkné prostředí pro se vzdělávání, pro výchovu, budou tady mít kamarády a budou se tak dojatě potom loučit ze školou jako ve podstatě lončtí deváťáci, tak je to významný úsek života, který oni stráví právě v této škole a řekl bych, že určitě to je zážitek na celý život. My jsme teď v základní škole Tomáše Garrigua Masaryka. Samozřejmě my se věnujeme všem školám, které zřizujeme, to jsou ty tři základní školy a řekl bych, že tyto prázdniny na všech třech školách probíhaly práce, které souvisí s vylepšením prostředí a výuky a můžu říct, že je to i na těch školách vidět, že opravdu patří mezi ty, o které se teda zřizovatel opravdu pečlivě stará. Všem dětem přeju, aby se jim ve škole líbilo, těm prvňáčkům, je to pro ně něco nového, získají nové kamarády, někteří starší kamarádi vaše šli s nimi vlastně do těch tříd. Věřím, že se jim budou naše školy líbit, že učitelky budou na ně hodné. Vím, že pro ně je to něco nového, ale ať se jim daří a hlavně, jak se říká, u těch starších dětí konečně zavládne řád a končí anarchie přes prázdniny. Na závěr léta se již stalo tradicí, že výtvarníci ze Sdružení Rozumění pořádají výstavu pod širým nebem s výstižným názvem Výstava na louce. A jelikož se oproti loňskému roku podařilo domluvit i s aktuálním počasím, na samotu do Žlutavy se sjeli desítky obdivovatelů kreseb, plastik i řezbářských děl. Ti, kteří vám hráli, se jmenují doktoři a buďte úplně v klidu, někteří opravdu jsou doktoři, máme tady defibrilátor, rakve, všechno, co je potřeba k tomu, takže kdyby se něco semlelo, po této stránce je to zajištěné. A co tady všechno můžete vidět? Tak můžete tady vidět práce čtyřech spolků, a to zejména teda organizátorů hlavních, což je spolek Rozumění z Otrokovic. Potom je tady spolek Valeský názor z Hvozdné, tak nějak definovaný osobou pana Krajíčka, srdečně vítáme. Jsou tady výtvarníci z Kroměříska, paní Hlavinková je sem tak nějak přivedla a je tady fotoklub Beseda z Otrokovic, jejich fotky můžete vidět dole ve stodole. No a samozřejmě jsou tady potom ještě někteří takový další různí hosté, kteří tu vystavují tu jedno, tu druhé dílo. Třeba tady jsou velmi zajímavé fotky z ukrajinského hřbitova ze Lvova, které dodal pan Líger a k tomu velké čtení, až se budete nudit nebo se pohádáte s manželkou, tak si tam prostě stoupnete a hodinku máte pauzu. Ale prosím vás, hlavně těm dole, co jste, tady se čepuje pivo, tady se můžete dostat limonádu, to všechno platí pro všechny, to nejsou nějaké VIP prostory a ostatní, všechno je jeden prostor, takže klidně tančete dole nahoře, pijte dole nahoře, my vás srdečně zveme a přejeme vám pěkný zážitek a dobrou zábavu. Já jsem si zmínil čísla vlaku, měl zbožení snad 100 let. Já měl namířeno k táboráku, co měl se konat naposled. A místo něj kouř nákladňáku mě v tomhle koutě přivítá. Louky plný paneláků, skrz který slunce prosvítá. A přijíždí poslední kovboj, sombrero máčkve do čela, svácená herka líně kráčí, jako by dáme zho nechtěla.
přijíždí poslední kovboj a nerad ráží do lidí. Tak přijíždí poslední kovboj a nikdo z vás ho neví. Náměstí před Otrokovickou besedou ožilo hudbou a tancem. Tentokrát to nebyly regionální kapely, ale folklorní soubory z Polska a Rakouska. Ty vystupovaly v rámci mezinárodního festivalu, který se konal ve Zlíně a okolních městech. Tak se nyní podívejme na krátký sestřih vystoupení polského souboru. Thank you.
Profesionální i dobrovolní hasiči jsou známi tím, že pořádají nespočet různých dovednostních soutěží. A jednu takovou uspořádali přímo na návsi i kvítkovičtí dobrovolníci. Tentokrát však nešlo o čas a sportovní výkony, ale o zručnost a historickou krásu. Uprostřed Kvítkovice totiž sešly pradávné ruční hasičské stříkačky. A obdiv si zasloužili nejen ti, co se o ně starají a udrží v tak nádherném stavu, ale i ti, kteří obsluhují a předávají tak kus historie novým hasičským generacím. Jedná se o nejstarší soutěž historických vahadlových stříkaček v okrese Zlín. Tak soutěž i přes tu nepřízeň počasí, která nám sice po dlouhé době přinesla déšť, ale právě pro tu soutěž to nebylo ideální, tak účast byla relativně hojná, protože se zúčastnili týmy nejenom z okolních obcí nebo v potažmo z okresu Zlín, ale také ze sousedních okresů. Soutěž proběhla i v celku slušné divácké účasti, protože nepočítali jsme teda s tím, že při nepřízní počasí dojde takové množství lidí. Soutěž proběhla ve třech disciplínách, kde teda záleží nejenom na síle té posádky, která pumpuje, ale také na zručnosti celé posádky, kdy vlastně v první disciplíně jde o přesnost, kde je potřeba přesně sestřelit určený cíl proudem vody. Druhá disciplína je, co se týká naplnění bečky vodou, nebo respektive dostat do ní co největší množství vody za časový limit. No a poslední, ta je fyzicky nejnáročnější, protože jde o to dostříknout co nejdále. Nejúspěšnější družstvo celkově bylo z Pohořelic, které jednu disciplínu vyhrálo, ale bodově celkově skončilo na prvním místě. Domácí družstvo skončilo na krásném třetím místě. Takže i nějaké ty cenné kovy jsme nechali doma. Sbor v Vítkovicích má momentálně celých 6 vahadlových stříkaček, ale vyráží samozřejmě s tou nejúspěšnější, a to s vahadlovou stříkačkou od firmy Smekal, která je ještě unikátní díky tomu, že díky této vahadlové stříkačce se sbor zapsal do Guinnessovy knihy rekordů, kdy partie mladých kluků s touto vahadlovou stříkačkou se účastnila pašování vody z Čech na Moravu, to znamená dálková doprava vody jen za použití ručních vahadlových stříkaček. Thank you.
Ve sportovní hale na Štěrkovišti se v uplynulém víkendu uskutečnil další ročník tradičního a velmi oblíbeného turnaje vházené žen pod názvem Jiskra Handball Cup 2018. Vedle každoročních účastníků ze Slovenska se zúčastnili i týmy z České republiky a samozřejmě domácí pořádající oddíl. Poslední prázdninový a první zářijový víkend se ve sportovní hale na Štěrkovišti uskutečnil další ročník tradičního a velmi oblíbeného turnaje Jiskra Handball Cup. Akce se zúčastnilo celkem 6 družstev a poprvé se na turnaji objevilo družstvo Tatranu Bohunice a DHC Plzeň. Vedle nich přijala pozvání také družstva ze Slovenska, která již patří k inventáři této akce, a to Sport Hlohovec, Inter Bratislava a Ferplast Nesvady. Diváci zhlédli celou řadu pěkných utkání. Z vítězství se nakonec radoval nováček naší nejvyšší soutěže DHC Plzeň, který zde testoval formu před novou sezonou. Na druhém místě skončilo domácí družstvo a třetí místo obsadila děvčata z Hlohovce. Jen díky horšímu skóre získali bramborovou medaili hráčky Interu Bratislava a páté skončily ženy z Tatranu Bohunice. Nejlepší hráčkou se stala Lucia Tomašechová z Interu Bratislava, nejlepší brankářkou domácí Barbora Krišková a střelecky se nejčastěji prosadila Veronika Stará z Bohunic. To je ode mě pro tuto chvíli vše. Děkuji za pozornost a těším se na viděnou.